Tak, tohle je náš dům v Permaráji. Tenhle dům je postaven převážně z přírodních materiálů. Ne úplně, ale převážně. Tam, kde to šlo, jsme se o to snažili. Izolace tohoto domu je z konopného betonu, což je konopné pazdeří, vápno a voda. Všechno to namíchal můj manžel v míchačce a pomohlo nám to na dům odnosit řada našich pomocníků a pomocnic. Konopný beton není nosná konstrukce a proto jsme to dávali na dřevěnou konstrukci, kterou nám připravila firma. Dalším prvkem přírodním tohoto domu jsou hliněné omítky. Ty už jsme si své pomocně nedělali, ale pomohl nám s nimi teď už náš kamarád Jirka. Ty hliněné omítky jsou skvělé v tom, že jsme je mohli dělat z naší hlíny, protože on s tím má mnoho zkušeností. Když se podíváte průřezem zdi, tak vidíte tu tmavou část a to je naše hlína. Jirka to umí namíchat tak, že to drží pevně. Tak, ale protože ta naše hlína je velmi tmavá, tak jsme museli dokoupit trošku hlíny, která je světlejší, aby jsme v interiéru neměli příliš tmu. Jirka nám tedy namíchal potom štuk z té koupené hlíny a máme tedy v interiéru světlo. Z hlíny jdou dělat takové hodně hezké zaoblené rohy, které vidíte tady na fotce. To je jedna z jejich výhod. Jinak je to velmi příjemný materiál, na který si rádi sáhnete. Co ještě taková zajímavost je, že izolaci kolem oken jsme nepěnili, ale dělali jsme ji také z konopí. Rohož. Pomalu jsme ji tam strkali kolem okna takhle tužkou, jak mě vidíte na fotce, a tím jsme si vlastně zaizolovali okna. Kdy to šlo, jsme se snažili používat přírodních materiálů. Hodně jsme používali dřevo, to je vidět v našem interiéru. V současné době nám chybí dodělat vrchní patro a ještě dveře na přízemí. Tak, já doufám, že se vám video líbilo a že podpoříte moji výzvu na podporu růžové mašinky. Díky.